Tak Martin, asi se to těžko dneska bude hodnotit, přesto se zeptám, v čem dneska byl ten největší problém, proč Vary dneska odjíždí s výhrou 4-0? Já si myslím, že v tom, že jsme dneska nepremenili svoje šance, protože ze stavu, keď jsme dostali gól 5-3, tak jsme následně na to mali 2-3 gólové šance, které jsme bohužel nepremenili. A je to velká škoda, lebo v takýchto vyrovnaných zápasoch každá šance je zlatá a musíme se... Možno teraz trošku sa nám neodrážajú tie puky ako v zápasoch predtým, toho aj v Ústi už to bolo také žiadne, ale ja si myslím, že treba na tom popracovať a to šťastíčko sa zase vrátí na našu stranu a len tvrdou pracou to pôjde toto zmeniť. Dneska tam byly možná i nějaký zbytečný fauly, tak pramenilo to třeba z toho průběhu toho zápasu? Bolo to vyhrotené, ja si myslím, že zápas mal kvalitu, takže to nás to je vyhrotené, dobré zápasy sú vyhrotené. Jak se cítíte teď před playoff? Asi teď to není nic moc po těch dvou zápasech, ale přeci jenom byly i lepší chvilky, tak před playoff, který se blíží, jak se cítíte? No, určitě nemáme hlavy dole a teda se dva zápasy prehrali. Si myslím, že dneska jsme podali slušný výkon, kdy jsme byli si myslím prvou třetinu lepší, druhou těž šťastí, kým jsme nedostali ten gól a vůbec netreba mať hlavy dole a prostě nerozmýšláme nějak pesimisticky, jdeme do toho, aby jsme další zápas vyhrali a ty dva zápasy jsou za námi, s tím možná spravíme a jdeme ďalej. A jaká je tvoje sezóna, protože byl jsi chvíli na hostování, teď se vrátil, tak jaká je pro tebe letošní sezóna? Já si užívám hokej na Kladně, protože byl to jeden z mojich, dejme tomu, cílov, alebo snou se dostat někde do týmu, které hraje špičku ligy a hostovanie hodnotím Kladně. Bylo to spremňa spestrenie sezóny, teraz jsem naspäť a jsem připravený prijať rolu v týmu, jako mi dají trenéry a pomoct týmu, aby sme v play-off urobili čo najlepší výsledok. A poslední otázka, teď se nejvíc řeší příchod Jaromíra Jágra do týmu, tak jak ty se na to těšíš a jak to bereš? Tak já se na to těším velmi, lebo od malička ho sledujem, keďže jsem z časti aj skladná, tak on byl velmi blízký, velký vzor a všetci se na to těšíme, no, čakáme, kedy dorazí.